možností při aplikaci kolagenových injekcí. MD guna injekce vlastně obsahují propokolagen, je to vlastně tento preparát, je zdravotnický prostředek, jeho aplikace je velmi snadná, můžeme aplikovat do subkutánně, intramuskulárně nebo artikulárně. Myslím si, že funkce kolagenu není třeba zmiňovat dále, nicméně tento preparát je opatřen speciálním vlastně patentem chráněným kolagenem Degenerate System. A v tomto preparátu jsou obsaženy i fitofarmaka, která jsou vlastně takovými nositeli toho tropokolagenu k danému místu, které bychom chtěli ošetřit. Takže v tabulce vidíte, co ty dané jednotlivé preparáty obsahují. Například gunamí, který aplikujeme ke kolenu, například arnikalmutana a podobně. Tyto preparáty jsou vlastně, nebo mají certifikát, že nejsou dopingovými látkami. Tady je vlastně ten certifikát. A nyní se dostávám k té praktické části. Naši klienti přicházejí velmi často s gonádiemi. I z řad sportovců již můžeme diagnostikovat gonartrózu jedničku, dvojku. Tady je schéma aplikací. Výrobce doporučuje 5 až 10 aplikací při této problematice gunání. Pokud se vyskytuje otok, aplikujeme eventuálně na fix. Samozřejmě my se o sportovce staráme komplexně, takže mají komplexní fyzioterapii, eventuálně aplikujeme kineziotherapii. Tady jsem měla čest se postarat o našeho alpského vrcholového lyžaře, který se na nás obrátil s bolestmi kolene plus bolestí kotníků. Tady jsme zkoušeli aplikovat gunamí a napíšu kvůli k TCO. Dalším sportovcem, o kterého jsme se starali, byl cyklista. Opět potíže s kolenem, tam jsme dělali vlastně zobrazovací vyšetření. Ukázalo se, že má parciální rupturu LCAčka. Opět jsme aplikovali gunamí, píšu v různých kombinacích. Můžeme dál. Samozřejmě spousta sportovců chodí s vertebrogenními potížemi, ať už s cervikalgiemi, nebo s lumbalgiemi. Tady jsou schémata, která aplikujeme, takže můžeme vlastně ty preparáty kombinovat, čemž je jejich krása. To znamená, můžeme kombinovat neurál, ischial, lumbar, můžeme to aplikovat buď samostatně nebo současně v dané dávce. No a toto je můj oblíbenec. Já jsem do dneška nebo do roku 2011 jsem netušila, že existuje sport, který, nevím, jestli nazval šerping, nebo prostě jsou to nosiči břemen. Tento člověk se na nás obrátil s tím, že měl velké bolesti dolních končetin. Byl to takový odputný člověček, který prostě výkon pořád trénovat, aby nesl co nejvíc břemen. Ale bohužel jsme ho museli trošku zbrzdit, protože při té první návštěvě se nám jeho hlavní končetiny opravdu nezdály, takže jsme udělali všechno možná vyšetření a potvrdila se rakovina jehly, což pro něj bylo fatální, protože nemohl zrovna na ten svůj vysněný závod. Nicméně jsme ho zalečili, vysvětlili jsme mu, o co se jedná, takže přece jenom trošku zbrzdil. No, nicméně posléze zvítězil, to tam je uvedeno v tom 31. ročníku Sherpa Rally. Pak jsem o něm nějakou dobu neslyšela, můžu ještě tam zpátky, kdy v roce 2017 opět přišel s tím, že bolesti vede, bederní páteře i radiace do dolních končetin. Už po předešlé zkušenosti jsme opět udělali všechno možná vyšetření, nicméně zobrazovací metody ukázaly, že se jednalo
včelního chloubu. Pán tady využil všech možností, které skýtá internet a Google, takže si našel všechny možné dostupné a nedostupné metody, jak sám sebe léčit. Takže když přišel na kontrolní vyšetření, tak z kapes začal vytahovat ampulky MD-Guna různých variací. No a začal nás přesvědčovat, že to je jediná metoda, která ho spasí. Trošku jsme podlehli a do těch míst, kde vlastně jsme diagnostikovali parciální rupturu, jsme tedy aplikovali na maslo a na ischial. Pán si potom našel ještě jiné pracoviště, kde mu aplikovali elektroakupunkturu a metodu suché jehly. Teď jsem se dívala na internet, tak jeho poslední výkon je, že vynesl nějakých 160 kg zátěže na sněžku. Dále se staráme ještě o mladé basketbalistky, které kromě toho, že bojují s poraněním kolen a potníku, tak si stěžují na metatarzalgie. Takže kromě toho, že s nimi tedy cvičíme, děláme edukaci, péče o nohy, o nohu, senzomotorická cvičení, tak u těch hodně bolavých zkoušíme aplikovat zase neural tissue, small joint a různých kombinací. A velká skupina, kde velmi dobře fungují kolagenové injekce, jsou achilodynie, kdy tady jsem si dovolila jenom jednoho z našich pacientů. Není to profesionální sportovec, je to rekreační sportovec, nicméně taky takový velký aktivista, který miluje vysokohorskou turistiku. Už asi 2 roky se potýkal s bolestmi achilovy šlachy. Tam jsme provedli kompletní rehabilitaci, máte tam uvedenou i výsledek magnetické rezonance. Upravili jsme mu obuv, protože miloval žabky, tak jak je to vidět na tom obrázku nahoře, tak jsme ho přesvědčili na trošku lepší formu této obuvy. Upravili jsme mu i sportovní obuv, no a aplikovali jsme vlastně na tissue a matrix do okolí z několika vpiších kolem achilovy šlachy. Po 3 aplikacích došlo k výraznému zlepšení a pán mi uteklo do Vysokých Tater, kde tedy provozoval svou oblíbenou aktivitu. Když se vrátil, tak byl velmi spokojený. Pichli jsme ještě 4. aplikaci, pak už jsem to viděla. Doufám, že se mu daří dobře. A jenom na závěr, kdy ještě můžeme použít kolagenové injekce, nevím, zda to bude vidět, ale na tom prvním snímku vlevo je vlastně paní, která k nám přišla z jiných důvodů, nicméně vedlejším nálezem byla tato škaredá výzva. Aplikovali jsme na tyšu v takových paprsčitých aplikacích kolem na výzvy a vedlejší obrázek je vlastně výsledek po 15 aplikacích na tyšu. Ta výzva krásně vznikla. Byla velmi dobře posuněná, takže paní byla spokojená. Děkuji vám za pozornost. A děkuji za pozornost. Děkuji, paní doktorko. Kdo bude mít první otázku? Dobrý den. Já bych se rád zeptal, jak jste vlastně léčili tu achilovou šlachu, kdybyste to třeba mohla zkomparovat s aplikací plazmy. A jak to třeba například funguje na chronický zánět, protože vlastně už 2 roky léčím chronický zánět achilové šlachy, takže je to pro mě docela aktuální. Já nejsem ortoped, takže neaplikuji plazmu, nicméně tady zrovna tento klient přišel od ortopeda, kde plazmu předtím také aplikovali. Ten efekt v jeho případě nebyl úplně 100%, proto byl poslán k nám. A my jsme zkusili kolagenové injekce. U něj už to byla chronicita, protože se s tím vlastně potýkal nějakou dobu. Toho roku 2017 vlastně s tím takhle různě bojoval. Ale teď říct, protože jsem ho už neviděla, je to asi tak 4 roku, takže nemohu říct, nakolik
se mu teďka daří, nicméně studie, které dělá pan profesor Teč v Praze, tak ukazují, že jsme tady tyhle technice na achilovodině nebo na achilovodině chronické fungují velmi dobře. Takže tam běží na ortopedický klinice, na tohle běží výzkum, ano? Další otázky. Pokud nikdo nemá, možná, že by se bylo zajímavé se zeptat kolegů, jestli, protože samozřejmě, přiznajme si to, jsou lékaři, kteří říkají, to je placebo, jsou lékaři, kteří to používají a věří tomu. Ty výsledky jsou vesměs, dá se říct, opravdu jsou to jakoby kasuistiky, nejsou to statistický výsledky. Jenom by mě zajímalo z vás, tady z auditoria, jenom ty, ne, ty to, to jsem vzdělal, to je se chtěl přehnout. To samozřejmě. Tak samozřejmě. Že se můžu rozsvědčit těch výzev plošných, ale když máte vlákost, to, co jste tam ukazovala, že tak tam si myslím, že výsledek přečítáte hodně věcí. No, u kloubu prostě je to šamanismus, to mě nikdo nepřesvědčí, že když tam ukrazíte do okolí kloubu nějaký kolagen, že se to zlepší, ani nám to. No, já vlastně s těmi preparáty pracuji už od té doby, co jsou na trhu, a musím vám oponovat, pravda, nemohu to dokázat úplně přesně na kontrolních snímcích rentgenových, nicméně u těch kolen právě funguje. Ať už jako monoterapie, anebo jako součást terapie fyzioterapeutické. Ještě krátkou poznámku k těm achilovinům. Tam záleží si samozřejmě, že se musí řešit, jaká je příčina těch achilovinů. Pokud to je katerální muzikina třeba způsobená dorzáním zhodu z toho, že to samozřejmě tam to může přechodně fungovat, ale bez toho recept. Samozřejmě, pokud je to z přetížení, jsou tam nějaké problémové změny, tam si myslím, že ten efekt bude vždycky potřeba rozlišit, co je příčina nějaká strukturální, a nebo co je potom funkční, nebo případně nějaká vazivová struktura. Tam si myslím, že potom, pokud by si dělali soubory, tak to bude velmi těžko srovnatelné, nebo to bude pokušovat. Mě právě chodí, že já jsem repy s tímto několikrát vykázala, že s tím nechci pracovat. A chodí mě pacienti z nich pracovišť, koxartrozy, gonartrozy, kteří to absolvovali, zaplatili a samozřejmě bez efektu. Nebo když je struktura hematologie, tak to nemůže fungovat. Já jsem ryze praktik, takže já opravdu mám tyto zkušenosti. Souhlasím s vámi, že není udělána vlastně taková velká studie, kdy bychom to mohli dokázat na nějakých změnách struktury v rámci zobrazovacího vyšetření. Třeba se chloučí. Tak děkuju za přednášku.